Interiéry zámku Lešná u Valašského Mezříčí se oděly do vánočního hávu. Pracovníci Muzea regionu Valašsko připravili pro návštěvníky v první polovině prosince řadu programů a výstav. V zámeckých pokojích voní čerstvé jehličí živých vánočních stromků, vyzdobených více jak 5000 skleněných baněk. Máme zde opět zámek plný baněk, jsou zde zachyceny 4 základní trendy barevnosti plus jeden, který nás už navádí do roku příštího, ale návštěvníci si musí přijít prohlédnout, aby si vychutnali tu krásu. Kromě tradiční barevné kombinace zlaté a červené, mohou milovníci jemných zimních tónů obdivovat čistotu a eleganci bíle a stříbrně nazdobených stromků. Vedle tradičních ozdob jsou na výstavě k vidění i kolekce cizokrajinných baněk určených na vývoz. Pozornost si zaslouží stromečky v poslední návštěvní místnosti. Takovou raritou je kontrast mezi nejnovějšími baňkami a historickými baňkami, protože na dvou vedle sebe stojících stromečcích mohou návštěvníci vidět návrhové baňky, které byly vyrobeny pro amerického designéra Johna Toola, a hned vedle potom retro baňky, které vyráběla Irisa od doby svého vzniku. V přízemí zámku je připravena výstava s názvem Betlémy ze zámoří. Jsou převážně z přírodních materiálů, k vidění jsou i figurky hliněné a z barevných korálků. Nechybí ani vánočně nazdobená palma. Betlémy jsou z hodně velké dálky, protože zde máme betlémy z Peru, z Afriky, ale jsou doplněné i našimi tradičními valašskými betlémy, které vlastně dotvoří takový ten kontrast mezi těmi cizokrajnými a těmi našimi betlémy. Vypravíte-li se do Lešenského zámku první dvě prosincové soboty, můžete se zúčastnit adventního tvoření. Každou sobotu tady máme tvoření, jak 5., tak potom 12. prosince. První bude pískování, druhé bude potom výroba vánočních baněk, kdy si děti sami ozdobí svoji vánoční skleněnou ozdobu. Pro mateřské a základní školy jsou připraveny lektorské doprovodné programy zaměřené na adventní a vánoční zvyky. Letošní sezónu v Lešné zakončí již tradiční živý betlém. V areálu před zámkem jej zhlédnete 13. prosince ve 14 hodin, a to včetně živých zvířat a hraného příběhu o narození Ježíška. To bude také poslední možnost navštívit výstavu vánočních ozdob a betlémů. Od 14. prosince bude zámek v Lešné až do jara uzavřen.